čemu člověk je. Člověk chce žít, jak se má. Pracoval jako dělník v továrně, umývač oken nebo archivář. I tak ale vystudoval dvě vysoké školy, byl ve funkcích ředitele nebo sekretáře, aby se nakonec stal prvním českým kardinálem a primasem českým po sametové revoluci. A toto společenství a ten každodenní život s Ježíšem opuštěným se pro mě stal vysokou školou. Připomeňte si s námi osobnost kardinála Miloslava Vlka v den 7. výročí jeho úmrtí. Pánem je Ježíš, pánem dějin a pánem událostí. Na Noé Plus v pondělí o 17:30 podvečerní.